Zdravíčko, nezmrzli jste od minulého dílu? Nebo vám není naopak vedro, že potíte krev, jako mě? Bydlím totiž v menším bytě, který je otočený na jihozápad, takže mě sem sluníčko svítí od doby, co vyleze na obzor, až do doby, než zase zaleze. A tak tu mám celku pravidelně 30-32 stupňů. A je mi vedro. Takže se jdem schladit s tou hrou. Tohle už je, dámy a pánové, šestý díl. Šestý díl tahleté série. A 22. den tohohle našeho příběhu. A mám to nějak strašně nahlas, že slyším sám, nebo teda, že neslyším sám sebe. Takže si to trochu slyším na sluchácích. Vy tu změnu nepoznáte. Takže jo, já myslím, že dost bylo kecání. Jdem se pustit do hry, ale ještě se zaposlouchejte do té krásné hudby. Existuje mnoho teorií o tom, co způsobilo celosvětovou zimu. Navzdory rozsáhlému výzkumu nemůže nikdo s jistotou určit, co se stalo. Mnoho lidí ze severní Evropy se zřeklo křesťanství ve prospěch starých bohů. Podle nich je celosvětová zima dobře známým Fimbulvetr. Dál nevím, co tam psalo, to jsem nestih, nevadí. Dobré. Tak, od minule jsme postavili tohleto na uhlí, což je super čupr věc. Tam potom zignem toho robota, poněvadž tam bude mít větší výrobu, než má teď. Tady koukám, no zase mám škytovku, ano. Tady koukám, že je zima. Jakože zima. Jakože velká zima. A co to vlastně? Pila. Pila to je, tak my tam dáme nějak tento. Když aby to nebylo tady, když to bude tady, tak nám tam budou roztejkat ty těla a to nechcem, takže to dám sem, aby to korespondovalo s tím. A jo, tady ještě nemáme vyzkoumané ty protézy. A proč děláme tohle, když potřebujeme protézy? Efektivní výroba, ale však máme efektivní výrobu protéz. Ještě nemůžeme vyrábět protézy. Je to v provozu, výrobní fronta je prázdná, no to vím taky. Ale já tady mám jenom roboty. No já tam nechci dávat roboty. Žádné ocel. To jsem zmaten z toho. Proč tam není? Tyjo. Děláme vůbec ty protézy? Organické hnojivo, pečovatelná. Aha, my ještě nemáme tady protézy daný. Tady je problém. Každý se chce podílet na přežití města. Pokud můžeme invalidy dostat zpět do plné kondice, měli bychom to udělat. A jestli budeš dělat vluk, tak tě zavřu. Nový plán. Protézy dostupné v továrně. Mrzáci, kteří dostanou ve zdravotnických zařízeních protézy, budou moct znovu pracovat. Jo, a za chvilku, teda za 18 hodin, budeme moct podepsat tenhle nový superčupr zákon. Máme 3600 uhlí, to je jenom na dva dny, jo. To je docela zlý. Máme docela dost jídla, takže já bych postavil jedno skladiště. A teď jsem si uvědomil, že jsem si zase nezap ten časovač, na to vždycky zapomenu takhle na začátku. Trošku jsme tady poskočili, to nevadí, jak jsem s tím zahejbal. A vám to může být úplně šumák. Tak, co vlastně děláme tady? Jo, tyhle jdou dělat, těžit ty parní jádra, tyhle jdou sem. A tyhle jdou sem, oka.
OK, to by šlo. To by šlo. Máme pořád zvyšující se trend Londýňanů a zbývá 7 dní na to, aby jsme je přesvědčili, že jako je všecko v pohodě. A jak můžou být hladoví, tyjo? Když tu máme 270 přídělů na jídlo. Tomu nerozumím. Ty vůbec neměli být hladoví. Potřebujeme 20 ocele, takže to trošku zrychlíme. Tohle je co? Mimo provoz tepila. Takže ji rozboříme. Tady už není třeba. Pila. Ještě bude teda fungovat tahle ta pila. A tady dáme jenom 8 až 18. A co jsem ještě chtěl? Jo, pilu postavit ještě sem. A takhle. Tady pak bude ještě jeden ten uhelný buchar, uhelný důl. A to je tak všecko. Ještě bych tady dal tadyhle z toho mistra na 24 hodin. Už nám klesá to jídlo. Super, se šli najíst. Za chvíli nám troška stoupne teplota, takže zmenšíme výkon generátoru, aby nám tolik nesál uhlí. Někdo tady tu obrovskou loď rozebral. Pouze masivní kýlové desky zůstávají pod ledem. Železniční koleje vedou na jih. OK, přistání Dreadnoughtu. What? Světlo na jih. Nalezli jsme kousek lodního trupu, přišroubovaného k balvanu. Je v něm vyryt následující text. V roce 1886 zde přistála americká expedice s lodí Hephaistos s cílem najít útočiště před dobou ledovou. Ať Bůh provází duše našich bratří, kteří zahynuli na sesterské lodi Prometheus. Objevená místa, výzkumná stanice a ledový koridor. OK, tak se přesunem do výzkumné stanice, to zní zajímavě. Tam by mohla být nějaká zajímavá věc. Nebo zajímavé věci. Tak, sem přesunem lidi. Tak. Mám nějak dost moc těch techniků. A tady vypnem robota. A zapnem ho tady. A tady dáme zase půl na půl technikama zhruba. A tady to je tohleto. A co jsem tam chtěl dát? Jo, potravinové příděly. Tak. A ještě bych měl asi postavit jedno na uhlí. Koukám, že máme toho uhlí nějak vela. Postavíme jedno na uhlí. Ještěc. Měla by nám úspěch prosazení pořádku. Co máme toto? Další krádež. Kapitáne, Londýňané zase kradou. Sebrali ze skladu 17 potravinových přídělů. Lidé jsou naštvaní, že Londýňané staví svůj šílený nápad nad potřeby města. Pošleme stráže a tě chytí. A to budeme muset udělat tu věznici, aby jsme je zavřeli. A tak budeme muset upřednostnit před protézama tu věznici, protože pak bychom je museli buď vyhnat, a nebo strestat. Myslím, že vyhnat se dají. No, jenom. Můžete zde vybudovat základnu. Ano, ano, jdeme vybudovat základnu. Tak. A oni budou nám tady vyrábět krásně ty parní jádra. Budou nám vozit parní jádra. Měli by nám vozit jedno parní jádro, myslím, že denně. Jo. Jedno parní jádro denně, takže budeme moct denně vyrobit jednoho robota. A tady mají 3 parní jádra a tady cti, jo, ty nic, ty akorát vyrazili, takže... Takže tak, tím pádem budeme moct mít víc těch robotů, čím víc budeme mít robotů, tím je lepší vlastně výroba, protože oni nepotřebují mít teplo roboti, což je mnohem výhodnější, neboť tím, že nemusí mít teplo, tak pracují i v kruté zimě. Když to pak, když ty lidi už mají moc zimu,
tak se to strašně blbě řeší potom. Naši stráží si vedli dobře. Nejenže získali zásoby zpět, ale také chytili jednoho ze zlodějů. Teď musíme s krádežemi skoncovat. Co s tím zlodějem uděláme? Nechte ho jít, ale brzy pro něj postavíme vězení. Přesně, budete mít 3 dny na postavení vězení. To bychom snad stihnout měli. Takže postavíme vězení pro ně. A máme tu 4 nemocné. 6 nemocných. Proč tu je tolika nemocných? Mám plnou nemocnici nebo co? No ještě tam gosti tady nemocnici potřebuji. Pacienti, no máme plný. Ale tady jsou sami jenom lehce nemocní. Koukám. A tady jsou taky. A máme hodně techniků, takže postavíme jednu lékařskou stanici zase. Tady se nám krásně vejdou 2, tak já postavím rovnou 2. Tak, bez domáče nemám. Nezaměstnaní. Nečinní dělníci. A dá je volný čas, tak nevím, proč by měli být činní. Tak. Další stoupenci, už jich je 88. Ej vole. Fuh. Tady máme 5 hodin. V téhle díře to nezvládneme. Musíme odejít, ale hovno. Musíme se zorganizovat. Musíme něco dělat. Jo, postavte tohleto, prosím. Tak, a tady co dáme na uhlí? A ty už dorazili k tomu uhlí? Aha, já jsem ty druhý nevypravil. A to je strašná chyba, jak je to možné? Jak je to možné? Tak počkej, já od někud vemem, tady vemem. 5 jich, máme jich 10 k dispozici. Tato budova aha, tak počkej, tak ta druhá. A teď mám 2 ty expedice, tak můžu mít 2, ne? Tak by to měly být 2. Počkej, já jsem zmatený. Tady je 1 expedice. Ne, je tu 2. Dobrý, tak jsem blázen, tyjo, už asi. Dobrý, já se musím zase trošku zorientovat. Protože si už nepamatuju, co všecko jsem tu dělal, co ještě ne. A furt se rvu k tomu mikrofonu dopředu, tyjo. Pak jsem jak kurovaný, tyjo. Tak, krásně nám teď stoupá teplota až na 40 stupňů, takže krásně to můžeme tady dát jenom na tu druhou úroveň. To bude úplně bohatě stačit. Možná bude stačit i ta první, uvidím. Nechám to, ať to klesne, a až to klesne, tak teprve budu koukat, jak moc to bude nutné. Když to dám na tu první, tak to zatím neuvidím. Nevadí. Tady proč nemakaj? Tady tak, ne, tady nemakaj. Počkej, tak asi tady málo ničeho. Aha, proč tohle běží jenom na 90%? Léčí se. Aha, tak vyhodíme toho, který se léčí. Propustit. A tady propustit. A hodíme se nějakýho, který je v pořádku. Nějakýho technika třeba, ať technici taky něco dělají. A já to mám hrozně dětí, tak já sem strčím nějaký děti. Šup. Maximálně dětí. Tak. Protože děti nemůžou pracovat jinde, než v těch sběrných stanicích, nebo obecně někde. Tak. Tady můžeme dát techniky a už bychom měli mít teda dost věcí na léčení a nemáme žádný nemocný, takže super. Máme samý lidi, kteří se léčí asi. Tady nic teda. Tady máme nějaký pacoše. Tady máme nějaký pacoše, tak jim tady dáme příděly navíc. Ať mají trošku více papů. A co je tady? Dveře výzkumné stanice byly rozmláceny. Uvnitř jsou patrné známky boje, rozbitý nábytek, poškozené vědecké přístroje
a cákance krve. Poslední objev. Uvnitř vydrancované stanice jsme našli Teslův audiodeník. Hlas říká, veškeré pozorované změny jako pohasínání slunce nebo společný popel nemohly způsobit takové ochlazení. Ale co když to obrovské zemětřesení v Patagonii v roce 1887 byl ve skutečnosti náraz asteroidu? Pak slyšíme nějaký křik, rány a poté ticho. Mnohoznačné stopy vedou od dveří směrem k horám. Teslova výzkumná stanice veškeré použité vybavení se odsud již odnesly. Tak jdem tady jeskyní ukryt. U úpatí se nachází nějaký temný otvor. Možná jde o vstup do jeskyně, vychází z ní slabý sloup kouře. No jdem tam, jestli tam jsou nějaký vědci, tak všem. Jsem s nimi, ať je můžeme tady využít pořádně na naše účely. Tak, a jdem tady dát další věc. A další věc. Buď bych mohl dát vytápění, i když to teď úplně nepotřebuju. Ale potřebuju tady ten sněžný vrták, to potřebuju. Tak, a tady teda ještě chvilku a budem moct dát ten další zákon. A máme další zákon. A jdem udělat tady vězení. Takže ti, kteří ohrožují stabilitu našeho města, musí být izolováni. Pro dobro nás všech. Nová budova vězení. Nová schopnost zatýkání vězení slouží k polepení pachatelů. Vězni se vzdají svých omílených názorů. Budete muset postavit vězení. Nespokojenost mírně vzroste. Nevím, proč nespokojenost mírně vzroste. Zavřete všechny! Jistě, madam. Jistě, madam, zavřu je všecky. Tak, potřeba testovacího subjektu. Pane, technik pracující na projektu robot je zpět. Chce si půjčit robota? Jsem blízko průlomu, akorát potřebuji robota na jeden den a věřím, že bude schopen navrhnout určité úpravy, které trvale zvýší jejich výkonnost. No, dám ti jednoho robota, ale nelíbí se mi to. Co s ním budeš dělat? Ty si ho rozbiješ, kamaráde. Tak si skončil. Tak. Koukám, že nám hodně stoupá naděje, to je super. Když nám ještě víc stoupá naděje, tak budeme moct se konečně zbavit těch Londýňanů. Tady to takhle napojíme sem. Ještě tam dám tady tohle. Takhle. A budeme moct tady šupnout ještě na sběr tadyhle z toho. Tak. A uhelný parní buchár, velké skladiště, parní uhelný důl. Tohle potřebuju. A na to nemám surky. Na tohle taky nemám surky. Joj. A to bude potřebovat vždycky ty dvě. No, to není úplně nejlepší. Parní ocelárna. Tak jdem tady vyrobit parní ocelárnu. Když na to není potřeba tolik problematických věcí. Tak. Dáme tam těch techniky. Vězení postaveno. Vězení je otevřeno. Dokázal jste, že slib o zvýšení bezpečnosti a pořádku nebyla jen prázdná slova. Naděje roste. Yes! Potřeboval bych tam mít šipku dolů už, ale jinak jsme v pěkný brindě. Zatýkání. Vězenští strážníci provedou u vytyčených osob razy a umístí je do vězení. Vězni se vrátí do společnosti po 4 dnech. Nespokojenost klesne. Jo, tak jdem na ně. Tady je to jenom doplněné a aspoň vidím, kde všude jsou tyhle ty blekoťáci, tyjo. Katastrofa. To je tady to asi? Ne, to jsou ty... To jsou tyhle ty věci. Pohodě. Tak. Ještě tady, jo? Dobrá, všecko. Vyšpehali jsme k jeskyni. Před vchodem je zbudovaná nízká kamenná zeď. Za ní vidíme několik lidí. Rozkoumat? Několik unavených lidí. Jak jsme se přiblížili k jeskyni, její obyvatelé na nás
vytáhli pušky a zaujali místo na zdi, chránící vchod. Vinou, podvýživy a nemoci vypadají dost zuboženě. Promluvíme si s nimi. Popovídali jsme si, když jsme je přesvědčili o tom, že nemáme zlé úmysly, Američané nám prozradili, jak spravedlivě naložili s vynálezcem poté, co ho vyhnali z jeho města. Pohřbili jsme Teslovo týrané tělo v jeskyni a společně s těmi ubožáky se vydali domů. OK. Jeskyně z níž našel svůj navržený hodný konec geniální vynálezce. Zavržený hodný konec geniální vynálezce. Dobrá, dobrá. Mají pracovní dobu. Hele, ten už maká, jo? Tak ho zase... Ne, ještě nemaká. Ještě nemaká. OK, tak co tady děláš? Kámo, ty seš nějakej... Nějakej vadnej? Vypadá vadně. Aktivita. Zahálí. Proč zahálíš? Tady ten nezahálí. Ten pracuje. A proč ten nezahálí? Proč to sem nemůžu dát? Žádný dostupný zaměstnanec. To je mi zaměstnanec. Ale OK. Tak. Konečně dorazili sem. Do některých stromů v tomto háji někdo vyřezal kříže. Okolo jsme našli několik rozházených kostí. Ježišmarja. Pohřbená hanba. Chvíli jsme hrabali u stromů označených kříži, než jsme u každého z nich narazili na mělké hroby. Mrtvá těla postrádají většinu větších svalů a některé kosti nesou známky nějakého ostrého nástroje. Mrtvoly byly očividně zbaveny oživatelných částí, teď už tedy víme, co udrželo přeživší od sladkovodních pramenů od smrti vyhladověním. Hroby necháme na pokoji, ale stromy můžeme pokácet na dřevo. Fujky. Je to háj, v němž jsme našli několik hrobů se znesvěcenými těly. Takže nežrali jenom lišejníky. Nežrali jenom lišejníky, ale i svoje druhy. No. Docela masakr. Na co tohle to čeká? Ty by neměli čekat, ty by měli jít jako domů. OK. Pošlem je sem. Budu tam cestovat 3 dny, páč je to daleko. Tak. Pustíme to naplno tady. Nula v paliativní péči. Nevím, co je úplně paliativní péče. Tady dám techniky asi. Další krádež. Děláte si prdel. Kapitáne, Londýňané zase kradou. Sebrali ze skla 35 potravinových přídělů? Lidé jsou naštvaní, že Londýňané staví svůj... No, ale proč? Proč to dělají? Teď jsem před chvílí zavřel další lidi. Krucinál, fagot. Takhle jich je, ty vole, tolika. Krucinál. Jak je tohle to možný, do prčic? Tady je teplo, jo? Příjemně tam je. Počasí, zatoplení budovy, zóna, aha, ok. Tady to je co? Jo, to je pila. To je pila. Je tam teplo? Je tam zima. Tak tady dáme tento, zateplující tento. Tak. Jo, tady můžeme dát děcka. A ještě něco jsem chtěl, člověče. Už nevím, a tady nějaký to. Asi zavřeli. Ježišmarja! Zavražděn ve službě. Jeden z našich strážných byl umlácen k smrti, když pronásledoval Londýňany. Chytili jsme jednoho ze zlodějů, ale není to ten, kdo ho zabil. Co s ním máme udělat? Zavřete ho. To je plný to vězení.
Zbyli ho za to, že dělal svou práci. Měli bychom být nemilosrdní. Ten slib ho nepřivede zpět, ale aspoň něco. No, tak tady dám hlídku. Probíhá inspekce. Naši strážní provádí, že je vše v pořádku. Prověřují, že je vše v pořádku. Tak kolik už jich tam je? Vězení. Technik 4 dny. Dělník 4 dny. Dělníci. Ty vole. Tam jich je jako docela dost, nemůžu říct nic. Hej, cíkoky. Rodina získává další dost. Jak můžou získávat další stoupence, když už udělali tolik pičovin? To nejhorší teprve přijde, musíme zůstat jednotní. No jasně. Pojďme do práce, nesmíme polevit v ostražitosti, tak. Potřeboval bych už dodělat tam ten zákon, tyjo. Lidé nepřítomní kvůli nemoci, no tebe tam nechám, to nepotřebuji. Ale zvednu, tady dám 24 hodinovku. Budou sice trošku nespokojený, ale zase taková katastrofa to není. Já hlavně potřebuji zvedat naději. No, smrt dospělého mi to klesá, jakože vole. Tak, máme ty větší ocelárny, takže jdeme zlepšit ocelárny. Co pak? Potřeba parního jádra. Pane, technik pracující na projektu robot posílá hlášení. Rozbil robota, kterého si vypůjčil, nyní chce parní jádro. Poškození však nepřišlo vniveč. Můžeme poškozený stroj opravit a navíc můžeme roboty nastavit, aby pracovali rychleji. Technik je nyní opět zaneprázdněn, ale říká, že je na cestě k něčemu opravdu zajímavému. To si nemůžu dovolit, kamaráde, dát ti parní jádro. Parní jádra jsou to nejzáčnější, co jsou. Mám dvě a ty chceš jedno. Jako seriózně? Musíš to udělat tak, aby ho nerozbil. A riskovat, že ho rozbiješ, fakt nebudu. Ježkovi zraky. Výborně, vrátili se zpátky do města. Máme tu teď 17 lidí, co nemají kde bydlet. A tady můžu dát to jedno to. Tady můžem dát další. A tady teda dáme parní tento. Takhle. Tak. A došla. Ne, nemáme. Máme dost oceli. A koukám, že nám akorát došel čas. Takže já se s vámi rozloučím. Tady při tom našem malém městečku, které se pomalu, ale jistě rozrůstá. Jeden náš robot tady málem zhynul, ale naštěstí ho zvládli ještě opravit. Nebylo to úplně nejlepší, co jsem asi udělal z toho rozhodnutí, ale tak snažil jsem se mu vyhovět, ale asi to nebyla úplně nejlepší volba. Ale třeba přijde k nějakému zajímavému faktu. Teď mám těch parních jader hodně, takže minimálně chci vyrobit ještě další dva roboty a pak se uvidí. Takže mějte se krásně, skládejte básně a my se uvidíme u dalšího, už 7. dílu. Zatím čau.